Ještě jednou krásný večer, vážení a milí přátelé. Vítejte u speciálu na téma americké prezidentské volby. Já vám přeji příjemný poslech a začneme videem, které jsem pro vás přemluvila a na kterém předseda Federální volební komise prohlašuje, že americké volby byly nelegitimní kvůli rozsáhlým volebním podvodům. Na videu je nejprve titulek. Trey Trainer je předseda Federální volební komise FEC, která dohlíží na veřejné financování prezidentských voleb. Trey, děkuji, že jste přijal pozvání. To byl, jak jste pochopili, komentátor, který pokračuje. Začnu tímhle. Jaká je vaše reakce na to, co se děje v Pensylvánii? Jste přesvědčen nebo víte, že jsou pozorovatelé schopni pozorovat sčítání hlasů, jak si nadále stěžuje Pam Bondi? Podle toho, co vím, pozorovatelé nebyli vpuštěni do volebních místností rozumným způsobem tak, jak vyžadoval soudní příkaz, který obdržela Trumpova kampaň. Když byli vpuštěni dovnitř, jejich pozorovací místo bylo jaksi odsunuto, má jim být umožněno být ve vzdálenosti 6 stop a nebyl jim umožněn tento rozumný přístup. Víte, celý náš politický systém je založen na transparentnosti, aby se zabránilo případům korupce. A to je to, co děláme v FEC každý den. A teď vidíme tuto dohru v Pensylvánii a dalších státech, kde není transparentnost v těchto volbách. Trey, když pokročíme v moderní době, má každý mobil a videa o čemkoliv všude, kam se podíváš. Video, které jsme dříve ukázali, zachycuje někoho, kdo vypisuje volební lístky na stole. Existuje spousta videí a znovu musíme ověřit tyto věci, ale jste přesvědčen, že existují volební podvody, zejména v Pensylvánii a v dalších státech, na kterých závisí výsledek těchto voleb? A Trey odpovídá, opravdu věřím, že dochází k volebním podvodům v těch místech, protože jinak by dovolili pozorovatelům přístup dovnitř. Když máte žádosti o volební lístky 10 000 lidí, kteří nežijí ve státě Nevada, ale kteří hlasovali v Nevadě, máte video, které ukazuje, jak lidé tam duplikují znečištěný volební lístek, nebo jsou v procesu, kdy za voliče označují hlasovací lístek, který přišel prázdný. To je proces, na který musí dohlížet volební pozorovatelé. Státní zákony to umožňují, a aby tam byli pozorovatelé, a pokud tam nejsou, potom zákon nebyl dodržen, čímž se tyto volby stávají nelegitimními. Dobře, vraťme se k tomu videu. Video, na které se díváme, pokud vyplňuje hlasovací lístek tam na stole, je to podvod, Trey? Pokud vyplňuje ten hlasovací lístek, tak ano, víte, někdy prochází procesem, kdy duplikují hlasovací lístek, když se lístek nevejde do hlasovací mašiny, protože je roztrhaný, ale nevíme, jestli tohle se děje na videu. Ale pokud jednoznačně označuje lístky, prostě prázdné lístky, které přišly a neměly hlasy, potom by se jednalo o volební podvod. Zdá se, že to tam vyplňuje bod po bodu ze zhora dolů velmi účelově a to není jediné video, které jsme viděli. Zase komentátor, je jich tolik a jsem přesvědčen, že budou předložena později. Možná v soudním systému, aby to zjistil, ale co třeba tohle fakt, že více jak tucet republikánů dosáhl velkého vítězství o volební noci, ale osoba na vrcholu kandidátky, prezident Trump, viděl v místech jako Georgia, Pensylvánie, jak se jeho náskok zmenšuje a co je nejzajímavější okolo 4:00 ranní. Co si o tom myslíte? Víte, když se podíváte zpátky do roku 1871 na Bosset Vída, který řekl, že víte, nezajímá mě, kdo hlasuje, pokud jsem to já, kdo bude počítat hlasy. Někdy je tento výrok přikládán také Josefu Stalinovi. Ale myslím, že tehdy pouze citoval Bosset Vída.
Víte, v každé instanci, kdy výsledky v jednotlivých státech jsou příliš těsné, tak jsou kontrolovány demokratickou stranou, zejména v městských oblastech, kde jsou hlasy sčítány. A zdá se mi nepředstavitelné, že máte volby, kde republikáni vyhrávají na celé čáře, a to se stalo v celé zemi. Demokratům se nepodařilo překlopit žádné státní poslanecké křeslo, nevyhráli žádné nové křeslo v kongresu, v americké sněmovně reprezentantů, a přesto prezident ztrácí všechny tyto státy. Je tolik otázek a proto je pokládáme, říká komentátor, protože ty otázky existují. Stejně tak prezidentův syn Donald Jr. řekl, že až Amerika spatří všechno, co odkrýváme, bude zhnusena. A ani média nebudou moci předstírat, že volební podvody nejsou skutečné. Ukončení těchto sraček jednou provždy bude základem zachování naší republiky a víry v demokracii. Treji, toto je otázka pro vás. Byli jste vy nebo někdo ve vašem týmu? Byli jste seznámeni s jakýmkoliv z těchto důkazů? Říkají, že je odkrývají. Kromě toho, co bylo představeno veřejnosti a videa, která jsme viděli, co jste slyšel, co vám bylo sděleno? Nebylo s námi konzultováno nic vzhledem k tomu, že státy řídí volby a FEC nemá jurisdikci nad tím, jak se s těmito věcmi nakládá. Na státní úrovni pro federální úroveň by komunikovali s Election Assistance Commission, ale z toho, co jsem viděl, žaloby, jsou to velmi opodstatněná obvinění, která jsou vznášena, která musí být plně posouzena soudním systémem. A nakonec to pravděpodobně skončí u amerického nejvyššího soudu s různými výzvami. A teď článek z dnešního Pravého prostoru. Giuliani a Paulová. Máme dost důkazů, abychom zvrátili více států Unie. Článek je převzat z Catholic Observer, čili katolický pozorovatel. Přicházejí nové a nové zprávy z USA týkající se pozadí nedávných amerických prezidentských voleb, či spíše nevoleb. Zajímavé a především přesněji podstatu podvodu popisující články, uvádějící především videa americké televizní sítě Fox News, uveřejnil německý politický nekorektní portál www.freierwelt.net. Předkládám je našim čtenářům. Kampaň pro zvolení Trumpa prý má dostatek důkazů na zrušení volebních výsledků v několika státech Unie, říkají o víkendu v rozhovoru s Marií Bartimorovou, televizní moderátorkou TV Fox News a spisovatelkou, Trumpovi advokáti Rudy Giuliani a Sidney Powellová. Sčítání hlasů bylo prý ve všech šesti swing, takže kolísavých státech, v Nevadě, Arizoně, Wisconsinu, Michiganu, Pensylvánii a Georgii, zastaveno uprostřed volební noci za nevyjasněných okolností, říká Bartimorová. A poznámka překladatele, sledoval jsem web z foxnews.com v tu noc osobně, mohu potvrdit. V těchto státech Unie prý byly výsledky nějakými zadními dvířky změněny, aby Trump těsně prohrával, říká Giuliani, ačkoliv Trump v těch státech zvítězil o 2-3%. Bartimorová se zeptala na důkazy tohoto tvrzení. Trumpova kampaň prý má zasvěcence, kteří hardware i software volebního systému Dominion znají skrz naskrz a jsou k dispozici důkazy, které ještě nemohou odhalit, řekl Giuliani. Volební manipulace se prý musí vyšetřit jako záležitost národní bezpečnosti, jak také i šetřit i guvernéry, kteří s Dominionem měli smlouvy. Lidé v pozadí softwarové firmy Smartmatic byli blízcí Madurova režimu ve Venezuele. Proč se měli dělat obchody s těmito lidmi? Jsou blázni, říká Giuliani. Vždyť také není náhoda, že 10 či 12 demokraty spravovaných volebních obvodů, které sčítání zastavili, rozhodlo o tom současně. Je to součást plánu, říká Giuliani.
Snad plánu, který mínil Joe Biden, jak řekl, vytvořili jsme největší aparát na volební podvody všech dob. Naštěstí jsme je přistihli, dodává Giuliani. V rozhovoru s Baltimorovou Trumpova advokátka Sidney Powellová řekla, že má k dalekosáhlému trestně právnímu vyšetřování dost důkazů. Předseda firmy Smartmatic, admirál mimo službu Peter Neffenger, bývalý náměstek velitele pobřežní stráže USA, byl nyní Joe Bidenem učiněn členem v uvozovkách přechodného týmu, říká Powellová. Tento přechod se však nebude konat, neboť ve více státech volební výsledky zvrátíme. Prezident Trump nevyhrál více 100 tisíci hlasů, nýbrž miliony hlasů, které byly zadrženy tímto softwarem, který byl zvláště k tomuto účelu vynalezen. Powellová má k dispozici místopřísežné výpovědi, že software na to, aby sfalšoval volby, byl koncipován nejprve v jiných zemích a nyní v USA. Smartmaticem a Dominionem byl výnosně exportován. Podvod s ním byl rovněž v roce 2016 v Kalifornii. Máme tak mnoho důkazů, jako kdyby měli vejít hasičskou hadicí, tak to je tedy nějaký zvláštní překlad, ale prostě mají mnoho důkazů. Powellová ještě prý nemůže prozradit, jak to chce dokázat, věří však, že se bude moci soudně etablovat. Na tvrzení, která nemohu dokázat, nikdy nestavím, říká zkušená protikorupční advokátka, která nyní byla oficiálně povýšena do Trumpova týmu. K výpovědím o volebním podvodu se u nás přihlásili miliony Američanů. V manuálu Dominionu je dokonce popsáno, jak lze hlasy vymazat. Bylo to jednoduché, táhni a pusť Trumpovi hlasy do nějakého adresáře, který pak byl vymazán. V každém státě Unie, který používal software Dominionu, musí být šetřeny příslušné úřady. Jsou prý také důkazy o výplatách úplatků. Protože za nové volební stroje byly vydány 100 000 dolarů a místní politici tímto současně měli druh pojištění svého znovuvolení. Šéfka CIA Gina Hasplová musí být propuštěna, neboť nebyla na poplach, říká Powellová a naznačila podezření, že systém prý využívala také CIA k manipulaci volbami v zahraničí. CIA, FBI a další úřady měly po ruce více stížností na závady tohoto systému a neučinili nic, říká Powellová. Minulý týden byla Hasplová překvapivě z týdenního briefingu tajných služeb Trumpem vykázána. Powellová také sugerovala, že na největším volebním podvodu v USA se konkrétně podílelo Německo. Software měl patch, kterého se ve volební noci chopili. USB, pendrivem nebo přes internet jej lze na volebních strojích aktivovat z Německa nebo z Venezuely. Sledovat a měnit hlasy můžete v reálném čase, říká Powellová. Identifikovali přesný algoritmus na to, jak zajistit, aby vyhrál Biden. Přičemž on řekl, že vaše hlasy nepotřebuje nyní, nýbrž později. Ve své demenci prokecl pravdu. Volební stroje lze tak manipulovat, že nerozeznají podpisy, že jen sčítají hlasy pro prezidenta nebo jen hlasy pro Joe Bidena. Ty v Michiganu a Pensylvánii vícenásobně povýšily 67% pro Joea Bidena a 23% pro Donalda Trumpa. Teď se podíváme, co o amerických prezidentských volbách říká Igor Panarin, ruský analytik. Včera ve světové politice 1180 prohlásil past na Bidena, čili tedy ještě přesněji Trumpova past na Bidena, nelegální americké volby. Jaký je význam globální strategické hry Trumpa? Biden může být stíhán za podvod velkého rozsahu.
Ze zasahování do vnitřních záležitostí Spojených států mohou být podezřelé tři země – Kanada, Španělsko a Německo. Trump má všechny důvody zahájit trestní řízení proti ústředí Bidenovy kampaně. 2 miliony lidí se 15. listopadu oženili s Trumpem ve Washingtonu. Já čtu tady ten automatický překlad, takže jistě jste zaznamenali, že okolo 2 milionů lidí přišlo Donalda Trumpa podpořit. Samozřejmě na našich serverech to nenajdete, ale bylo například na Facebooku, bylo hodně videí, která ukazovala, že se lidi skutečně na podporu Donalda Trumpa sešli v hojném počtu. A ještě je zde věta, Biden a všichni, kdo mu volali, jsou v pasti. Zřejmě má na mysli všechny, kdo mu blahopřáli, ale v ruštině je tady skutečně slovo zvanil, tak jako někomu volat. Tak doufejme, že tomu tak je. Trump to nevzdá, píše ještě Igor Panarin. Další video, trochu pozdější, ale také ze včerejška. První zatčení padělatelů Bidena. První zatýkání padělatelů začalo ve Spojených státech. Dallas Jones, bývalý důstojník FBI, a dva z jeho kompliců jsou zatčeni v Texasu. Ukradl dokumenty z domovů s pečovatelskou službou a lidí bez domova. Guvernérka Michiganu Gretchen Whitmerová se pomstí Bidenovi za to, že ji odmítl jmenovat viceprezidentkou. Železná Lady Murphy a Železná Lady Thatcherová jsou úplně jiné v uvozovkách tituly. Emily Murphy je skutečná bojovnice. Zatýkání jako v Texasu bude pokračovat. Tolik Igor Panarin včera. A teď Igor Panarin dnes, světová politika 1182. Trump, operace Bumerang. Vše, co se dnes v Americe děje, je operace Bumerang, kterou vyvinula Trumpova osobní inteligence, takže asi osobní v jeho tajné služby v říjnu 2017. V roce 2016 po Trumpově vítězství se Clintonoiti pokoušejí o obžalobu. Výsledek je nulový. Trumpova osobní rozvědka dále rozvíjí protihru. Bidenova komunikace s představiteli jiných států může vést k zahájení trestního řízení. Clintonova nadace vytvořila několik struktur, které mají vliv na průběh hlasování v amerických volbách. Dominion Kanada je úzce spojená s Nancy Pelosi. Druhá firma, španělská Smartmatic, je napojena na CIA, Soroše a Gatese, takže ti by všichni přátelé mohli jít konečně za katr. Tým Trump má potřebnou strukturu. Volby jsou nezákonné a měly by být zrušeny. Trump má silný tým analytiků. To, co se nyní děje v Americe, ovlivňuje všechny země na světě. Operace Bumerang musí skončit plným úspěchem sil dobra. A další video dnes, 1185. Sidney Powell, ocelová dáma USA. Sidney Powell aktivně bojuje proti padělání demokratů. Uvedla, že programy Dominion a Smartmatic využila CIA ke zmanipulování voleb v Latinské Americe. Sidney Powell je skvělý federální právník a autor knihy o korupci. Pojmenovala každého, kdo blahopřeje Bidenovi jako spolupachatele trestného činu. No, tak to budou mít skutečně problém ti, kteří blahopřáli, a víme, že mezi nimi je i náš pan prezident a také pan premiér. Sidney Powell je dokonalým ředitelem FBI, tedy ředitelkou. Michael Flynn je dokonalým ředitelem CIA. Trumpův tým má ocelovou lady. Je to skvělé. Tak doufejme, že se Igor Panarin ve svém hodnocení nemýlí.
A v dalším videu také z dneška Igor Panarin tvrdí, že Trump má 410 volebních hlasů. Tak uvidíme. Dnes hlavní deník na Slovensku píše: Fox News otočila, zveřejnila svědectví o Bidenovu podvodu. Americká televizní stanice Fox News na jedné straně připravuje diváky na nástup Bidena, zároveň ale ukazuje svědectví o falšování ze strany demokratů, uvedl portál rostov.cargrad.tv. Zdá se, že Joe Biden přichází o jednoznačnou podporu hlavních amerických médií. Očití svědci zabezpečující volební komise totiž přicházejí se svědectvími o manipulaci hlasů v době voleb prezidenta USA. Jedna pracovnice volební komise tvrdí, že se v době přestávky rozhodla trochu projít. Vzdálila se od místnosti sotva na 50 metrů. Ke svému překvapení uviděla odstavenou dodávku se symboly volební kampaně Bidena. Vedle ní stál stůl a okolo něj 4 lidé. Ve vysílání televize Fox News žena uvedla, že 2 lidé vybírali z dodávky tiskoviny v podobě obálek. Další 2 je otevírali a cosi zapisovali do vybraných papírů. A tak to šlo stále dokola. Celé parkoviště se dá projít za 6 minut. Byla jsem tam v době obědové přestávky. Když jsem je míjela podruhé, pokračovali v otevírání obálek a psaní do hlasovacích lístků, uvedla svědkyně. USA tedy zažívají souboj i na mediální scéně. Novináři se nemohou navzájem dohodnout, a to dokonce ani v rámci jedné televizní stanice. Ta samá Fox News v době dne nebo v průběhu dne doslova připravuje diváky na nevyhnutelný nástup k moci Joea Bidena, ale když zapadne slunce, odvysílají Trumpova odvážná prohlášení o podvodech jeho konkurenta. Televizní stanice opakovaně ukazuje svědectví o falšování ze strany demokratů, píše s údivem The Intercept. Tak ono to asi zase tak divné není. Fox News byla celkem na Trumpově straně až po volbách, nebo alespoň mám takový dojem, nebo možná těsně před nimi, nevím přesně, najednou tam otočili. Ono to zřejmě také souvisí s převlékáním kabátů. Tak uvidíme. Teď se podíváme, co napsal včera na toto téma náš známý bloger Oracle 911. Pokud to Trump neuhraje, tak Amerika jako stát skončila. A nejen Amerika, ale možná i zbytek světa. Bohužel nepřeháním. Totiž jsou připraveny ke spuštění nejen mechanismy rozkladu USA jako státu a subjektu mezinárodního práva, ale i zničení této civilizace. Neboť sám Putin místo gratulace mezi řádky řekl, že v případě potvrzení vítězství Bidena očekává vypuknutí třetí světové války. Bohužel já jsem neviděla tento projev, nebo asi to nebyl projev, ale zkrátka to někde pan prezident Putin řekl, ale zdroj tady k tomu uveden není. Ale jinak to přesně zapadá do toho, co jsme analyzovali v Letem světem internetem v rámci toho prvního článku pana Petra Hájka, kde se také zamýšlel nad tím, jestli světová válka horká skutečně může vypuknout nebo ne, protože vyšla ta 2 prohlášení o tom, že třetí světová válka je na spadnutí, přičemž naše vojenská rozvědka napsala zprávu v tom smyslu, že její první fáze už probíhá.
Proč mluvím o rozkladu státu a konci civilizace? Jde o to, že angloamerický močál s centrálou v Londýně si představuje budoucnost tak, že bude nadále parazitovat na zbytku světa. Nechápe však, že pokud věci půjdou takto dál, krachne nejen civilizace, ale i biosféra, která drží tuto civilizaci při životě. Vzhledem k tomu, že podzemní bunkry nebo opuštění této planety nejsou alternativy, globální zákulisí musí začít likvidovat vlivové struktury bažin. Totiž jde o to, že aby bažiny mohly parazitovat, musí mít nějaké podpůrné struktury v USA a v Británii. Proto se mluví o Pax Americana, která je jen přemalovaná Pax Britannica, spíš který, neboť mozek byl stále v Londýně a USA byla, nebo byly, jsou svalovou hmotou. Přičemž tuto podpůrnou strukturu zabezpečovala CIA přes různé agentury, jako například NET, Hnutí za demokracii, Sorosovy agentury, State Department, Ministerstvo zahraničí a vnitra, a Pentagon a činnost těchto struktur dávali dohromady nebo slaďovali komise jako trilaterální komise, jenže dolních 90% Británie a USA neviděli z tohoto lupu prakticky nic. Byli v podobném postavení jako občané města Řím, kteří dostali chléb a plytkou zábavu, ale jinak nic moc. Že s Amerikou to začalo jít dolů z kopce od roku 1913, když byl založen FED, snad nemusím rozebírat. Další věc je, že reálná politika USA od dob Bushe staršího se neměnila. Měnila se jen rétorika, některé detaily a tváře. To se změnilo příchodem Trumpa, který nejen měnil reálnou politiku, ačkoliv jeho rétorika byla občas dravá, ale začala rozmontovávat i ty podpůrné struktury, které zabezpečovaly vnější podporu páté kolony bažin v jednotlivých zemích. Putin to celé ví a vzhledem k tomu, že bez Ruska tato civilizace tak či onak končí, mohl poměrně suše mezi řádky říci, že připravte se na třetí světovou válku, neboť do ruského strategického jaderného arzenálu byl integrován systém mrtvé ruky. Aha, takže takto to bylo myšleno. Podtitulek: Co s tím vším má společného Rusko? Bažiny vidí svou záchranu v tom, že získají a osvojí si ruské zdroje rozbitím Ruska a genocidou ruského národa. Čínu jako potenciální oběť z nějakého důvodu nevnímají. Jenže jediná věc, která stojí mezi světovou válkou, která by zničila svět, je právě Rusko, neboť jen ono má nástroje k tomu, aby hasilo jednotlivá ohniska konfliktů, například Náhorní Karabach nebo čínsko-indický pohraniční konflikt nebo pákistánsko-indický konflikt. A to dostává globálního prediktora do dost nepříjemné situace, neboť pokud nechá vyhrát Bidena, tak nejen bude muset rozebrat USA jako stát a subjekt mezinárodního práva, ale musí začistit hlavně v Rusku i páté kolony bažin. To ale představuje dost velký risk, neboť je to krizový vývoj světa. V závorce analogie léčení rakoviny chirurgickým zákrokem a chemoterapií. Pokud člověka nezabije rakovina, tak léčba. Pokud nechá vyhrát Trumpa, tak ten rozebere celý podpůrný systém na součástky a uvolněné zdroje přeskupí na obnovu infrastruktury a průmyslového potenciálu USA s tím, že ve světě to zabezpečí poměrně bezkrizový vývoj. Z lidského hlediska Putin upřednostňuje tuto možnost. To jsou důvody, proč se objevují zprávy
s ohledem na různé zátahy na servery či o programech nebo o přepočítávání a kriminálních vyšetřováních s ohledem voleb. Dodávám, že pro Putina je šumafuk, který scénář si vybere globální prediktor, neboť metodologii poznávání a práce má vypilovanou. Pokud se odstraní pátá kolona, tak se spustí kádrové výtahy a pokud se rozebere jen zahraniční podpůrný aparát pro pátou kolonu bažin, tak z jedné strany jednotlivé prvky ruské páté kolony se budou při boji o různé zbylé zdroje navzájem likvidovat a z druhé strany použitelné prvky Putin začlení do svého řízení takovým způsobem, že globální prediktor na ně nebude mít prakticky žádný dosah, ačkoliv teoretická možnost tu je, ale k tomu zase nebudou podmínky. A toto je bod, ve kterém nesouhlasím s Pjakinem, píše Orákl. Ano, Pjakin říkal něco v tom smyslu v posledních otázkách a odpovědích, které jsme vysílali včera, že z toho hlediska, že by v případě vítězství Bidena musel globální prediktor začistit všechny podpindosníky v Rusku, takže z tohoto hlediska by pro Rusko de facto bylo vítězství Bidena výhodnější než vítězství Trumpa. Patrně právě proto, že si myslí, že jinak by dál za Trumpa budou dál podpindosníci škodit se všemi riziky z toho vyplývajícími. Kdežto Orákl si myslí, že ty podpindosníky, kteří nebudou začištěni skrz opatření Donalda Trumpa, když vyhraje, takže s těmi si Putin poměrně lehce poradí a že je dostane i z dosahu globálního prediktora a že je přinutí, aby pracovali na Rusko. No a ten zbytek, že se pobije mezi sebou. Podtitulek: A co to znamená pro naše malé, ale strategicky významné Slovensko? V krátkosti to znamená, že nastane likvidace liberál-fašistů spolu se Zuzkou ze Smetiska a Matelkom, bez ohledu na to, zda vyhraje Trump nebo Biden. Otázkou však je, zda to ustojí naše státnost a zda bude následovat genocída slovenského národa. A to je přesně to, z čeho mám obavu já u nás v České republice, že naše státnost je natolik v troskách, že je opravdu otázkou, jestli se našemu národu podaří přežít, protože to bude pár let trvat, než na světě se ta situace utřese tak, aby to i nám přineslo nějaká pozitiva a abychom se mohli zase z toho všeho oklepat a zesílit. A proto je důležité, co uděláme, neboť boj proti liberálfašistům bude tak či tak. Totéž si myslím já, že samozřejmě chceme, aby vyhrál prezident Trump z mnoha důvodů, ale já také se domnívám, že my jako Česká republika a stejně tak Slovensko máme nyní tak špatné postavení, rozklad naší státnosti a vůbec obou našich národů pokročil do takové míry. A hlavně není tady žádná síla, která by měla zájem na tom, abychom dál pokračovali jako národy a už vůbec ne jako státy. Takže mám stejný dojem jako pan Orákl a víte, že už jsem o tom hovořila, že my jsme teď v tak mizerné situaci, že je, neříkám, že úplně, ale skoro jedno pro nás, kdo to v těch Spojených státech amerických vyhraje. Ovšem, není to jedno s ohledem na celý svět, to je jasné. O tom my jsme před chvílí četli, to pan Orákl jasně vysvětlil, protože v případě vítězství Bidena hrozí doopravdy třetí světová válka.
Takže z tohoto hlediska jednoznačně všichni fandíme a doufáme, že vyhraje Donald Trump, ale obávám se, že my jsme v takové mizérii, že nám už vítězství Donalda Trumpa nijak zvlášť nepomůže. Máme stejný názor s panem Oráklem. Takže ještě jednou se vracím k tomu článku. A proto je důležité, co uděláme, neboť boj proti liberálfašistům bude tak či tak. Jenže pokud budeme bojovat jenom proti nim a liberálnímu fašismu, tak nastane situace z roku 1989, po které přišla ta divoká 90. léta. Nebyla to jenom chyba pana Mečiara, neboť DAF v 98., tedy v 89., šel proti něčemu a nikoli za něco. Tak ještě jednou tu větu. Jenže pokud budeme bojovat jen proti nim a liberálnímu fašismu, tak nastane situace z roku 1989, po které přišla ta divoká 90. léta, v o mnoho horším gardu. A pokud budeme bojovat za sociální stát a spravedlnost spolu se zákonností, tak nás čeká poměrně bezkrizový vývoj a možná i prosperita. Tady je zdůrazněno v tom článku to, že je důležité přestat se jenom vymezovat proti tomu, co nechceme, ale začít jasně vyjadřovat a formulovat to, co chceme. Já ještě připomenu, co je to ta mrtvá ruka nebo systém mrtvé ruky. Našla jsem článek z 8. března 2019. Mrtvá ruka. Všechno o ruské zbrani jaderné odplaty. Pokud existuje, tak teď už víme, že existuje. Poté, co USA smetou z povrchu zemského největší ruská města a velitelská centra, bude uplatněn tento systém, ruský systém odplaty perimetr neboli mrtvá ruka. Po čemž ani z USA nezbude nic. Je to teoreticky a stručně princip působení zbraně soudného dne, o které koluje obrovský počet mýtů. Sputnik Česká republika požádal o rozhovor vojenského experta, redaktora portálu militaryrusha.ru Dmitrije Korněva a prozkoumal dostupné materiály o tomto systému, aby se v této otázce vyznal. Za prvé, proč mrtvá ruka? Protože je to mrtvá ruka již neexistujícího ruského vedení. Má se za to, že tento systém pochopí, že tu není nikdo, kdo by mu to rozkázal, a tak samostatně přijme rozhodnutí o útoku. Tento název se ostatně objevil poprvé právě v západním tisku. The New York Times uveřejnil v roce 1993 článek Russia has doomsday machine, US expert says, nebo says. Takže Rusko má mašinu, stroj soudného dne, řekl americký expert. A pro západní čtenáře je hlavním zdrojem informací nebo výmyslů o tomto systému rozhovor jednoho z jeho autorů, Valerie Jariniče, pro časopis Wired. Za druhé, tato mrtvá ruka existuje proto, aby Rusové dobili celou zemi? Ne. Tento systém má za cíl zaručit nezvratnost odvetného jaderného útoku, což znamená pro ochranu světa před jadernou válkou. Další otázka, kdy byl zahájen vývoj tohoto systému? V polovině 70. let minulého století ruská vláda byla znepokojena skutečností, že americké rakety nepotřebují moc času, aby dosáhly SSSR, takže nestačí na to ani reagovat. Sovětský svaz začal chystat odvetný útok. V roce 1985 byl systém hotov a stále se modernizuje. Podle redaktora portálu militaryrusha.ru Dmitrije Korněva
se systém perimetr skládá z několika systémů z různé doby. Aktuální perimetr používá mobilní systém velitelských raket 15U75 Sirena na základě raketového systému Topol. To už teď zase, přátelé, nemusí platit, ale je to článek z loňského roku z března. Za čtvrté, co je to velitelská raketa? Komu dává povely? Dmitrij Korněv vysvětlil, že tato raketa není namířena na objekty nepřítele. Jejím úkolem je let nad ruským územím a vydání povelů k aktivaci a nasazení dalších raket. Jde například o mezikontinentální balistickou raketu s podzemní rampou nebo o rakety na ruských atomových ponorkách anebo o systémy Kinžal s jadernou bojovou hlavicí na strategických bombardérech. Průměrný dolet systému činí přibližně 10 000 kilometrů. Pátá otázka. Mohl byste uvést podrobnosti? Bohužel ne. Nic konkrétního o perimetru neřekl nikdy nikdo z prvních osob státu, takže žádné podrobnosti se nedozvíme, anebo se dozvíme, když nám to nebude nic platné. Soudit se dá jenom z kusých údajů. Sloupkař z ruského listu Komsomolskaja Pravda Viktor Baranec napsal, že perimetr potřebuje pouhých několik sekund, aby dal povel raketám a že terče jsou předem instalovány do elektronických mozků ruských raket. Blok průzkumného týmu Záhadný Ural líčí princip fungování perimetru takto. Systém sleduje intenzitu jednání v éteru na vojenských frekvencích, signály z velitelských stanovišť raketových vojsk, strategického určení, úroveň radiace a zdroje ionizujícího a elektromagnetického záření, seismické aktivity v zemské kůře, přítomnost živých lidí na velitelských stanovištích. Na základě toho všeho se přijímá rozhodnutí o odvetném útoku. A nebo jiná varianta. Po útoku nasadí tento systém vrchní velitel a nedostane-li povel k zastavení, vypustí brzy velitelské rakety. List Rasijskaja Gazeta popsal algoritmus perimetru takhle. Došlo k jadernému útoku? Když ano, existuje spojení s generálním štábem? Když ne, odpovídají držitelé jaderného kufříku? Když ne, přechází právo na přijetí rozhodnutí ke komukoli, kdo se nachází ve velitelském bunkru. Není-li ani tam nikdo, začíná systém fungovat. Šestá otázka. Takže o osudu lidstva má nakonec rozhodnout automat? Dmitrij Korněv se domnívá, že se žádným způsobem nedá prověřit, kdo přijímá definitivní rozhodnutí. Většina zdrojů podle jeho slov píše, že tento systém je plně automatizovaný. Expert přitom poznamenal, že se v Rusku, stejně jako v SSSR, obávají, že válku může rozpoutat počítačová chyba, jak se tomu mohlo stát v roce 1983, když sovětský varovný systém poskytl omylem zprávu o raketovém útoku ze strany USA. Velmi pochybuji, že by sovětské a pak ruské vedení mohlo přenechat rozhodnutí o zahájení jaderné války počítači, protože počítač se dá, jak dnes víme, prolomit a nakonec může prostě udělat chybu, řekl Korněv. Portál topwar.ru napsal, že úroveň rozvoje technologií umělého intelektu v SSSR v polovině 80. let prostě nestačila na vývoj systému, který by samostatně přijímal rozhodnutí o zasazení odvetného jaderného úderu. Topwar.ru považuje za divné, že ruské úřední osoby, které hodně a ochotně mluví o domácích vymoženostech v obranné sféře, dokonce o jaderném kufříku, nepochopitelně mlčí, když jde o systém automatické aktivace zbraně soudného dne. Přitom, jak poukazuje tento portál, všichni, kdo píšou o mrtvé ruce, prostě opisují stejné fráze o superpočítači a o složitém systému snímačů, aniž by uvedli původní zdroj.
Dál už číst nebudeme, protože se tady dohadujou, jestli to existuje nebo ne. Já tedy jsem zprávu nenašla, tu, o které psal pan Orákl, že to Vladimír Vladimírovič potvrdil, že ty systémy jsou zabudované do systému obrany Ruské federace, nebo jak to tady psal, do ruského jaderného arzenálu byl integrován systém mrtvé ruky. Tak tu zprávu jsem nenašla, zřejmě českými médii ani alternativními neprošla, nebo možná prošla, já jsem si ji nevšimla, ale věřím tomu, že tam tedy je. Vážení a milí přátelé, to je z dnešního speciálu všechno. O Slovensku se mi také nepodařilo nic zjistit, tak se dozvíme asi až zítra, jestli ty protesty nakonec proběhly pokojně. Prozatím ani hlavní zprávy, ani žádný další server nic alarmujícího nezveřejnili nebo neavizovali, tak doufejme, že je to všechno v pohodě a já vám přeji krásný večer. Mějte se moc hezky.